navzájem jsme se pomalu protančili do závěru a tu dnešní procházku krásami rajské zahrady hudby, řekla bych, zakončíme tak, jak jsme začali folklorně a na Moravě. Cibalová muzika Moravia, která dnes hrála ve složení Petr Vašíček housle. Jaroslav Čelka, klarinet a tarogato. David Bolo, viola. Tomáš Svoboda, kontrabas. Petr Pavlín, cimbál. Tato excelentní virtuózní cimbalová muzika si dnes pozvala dva ženské sbory, které právě v tom koncertním finále dneska ještě uslyšíte jednou. Oskoruša z Velká Dvičkou vám přednese písně, které na Horňácku na přelomu 19. a 20. století zapsal hudební skladatel Leoš Janáček. A ženský sbor Dolní Bojanovice vám zaspívá jednu z nejznámějších moravských písní, které mají svůj původ, ale asi na Slovensku, a putují těmito krajinami už dlouhá léta, Boleraz, Boleraz. A v závěru to bude taková možná tečka v podání Tomáše Svobody a název té písničky se ani nebudu říkat. A budete-li mít chuť a náladu, tak si možná zpívejte s námi, pokud ne, tak jenom poslouchejte. A pokud vám s námi dneska bylo dobře, tak jsme to asi slyšeli, ten váš potlesk byl úžasný, vřelý a dlouhotrvající a atmosféra v sále díky vám byla prostě fantastická. Já věřím, že svatá Cecílie si takto nějak představovala, že bude ona zpěvem a hudbou chválit Boha. My tím chválíme možná Boha a vůbec cit k hudbě, k písni a také k tomu hudebnímu dědictví našich předků. A já věřím, že ten čas tu byl strávený velmi příjemně na obou stranách sálu, jak v hledišti, tak na jevišti. Chtěla bych vám poděkovat za to, že jste dneska přišli, že jste tleskali, že jste tu byli s námi. No a bylo-li vám s námi dobře, tak třeba někdy příště se zase